Hello guys, vítejte u tohoto prvního gameplay na hru. To má TS, no, celá cool. No, je to Call of Duty, no, prostě, hello! Ty tam mít Marty Doomy. Tak, já ho sice taky používám, jo, ale nestěžuju se, pan Perk. Namrškuje mě, no. Dana, hello. Hello. Au, au, au. To je surprise, jsem nedělal. Užívám makáčku s lumečem. To šve. Dejte. Tak. Tak se to líbí. Hello. Bitch. Yep. A Lockville. Další tak. Tohle těma airstrikama, takovýma pitomicemi. No tak. Marty Doom se hodí. Lak. Čekáme si. No. Jdeme se opílit, zabíjet, killit, nebět, jak se tomu budete říkat. Já říkám zabíjet. Mám račištinu. Auč! Admin? Nemyslíš admin? Hello! Co to seká? Seká se to. Čačink! Bitch! Co ne? Se bojíš, co? Miga! Další megabajtové. Tak to mě zabere, no. Takový odstřelovačík, no. Zkouchám na killcamku a spojat s nějaký gentlemani. Si koukáme na killcamku. Jsme to pro. Jsme se chtěli zabít. Tam vidím nějakého čačinga. Čačink mě očividně viděl. Co už je dál. Ty jsem akorát dokud. No, ale potom mám small recoil, takže ani mi to tak moc nevadí. Byla aspoň 25 zlatých FPS, jak to tak to se aspoň těch 18, jenže ono to prostě nechce, fakat ne tam. To si ho koupil jako znadíš, to bude trošku výkonný a mimo prd, to budu muset koupit lepší komp. Třeba pak to taky jsou udělat, no, abych mohl natáčet super videa. No, 20 FPS, tak to za chvilku skončí. Helikoptéra je samozřejmě naše, to se pozná, ty bandážovci, nebo spíš chicken burgery, mají nějakou jinou ruskou helikoptéru, se mi zdá. Co měl Nikolaj v mé rétorice, však to. Si to nějak myslíte? Já vím, že jste chytří. Teď budeme hledat nový hajzlíka, do kterého bychom se rádi zakousli. Bitches! You son of bitches. Aha, tak to jsem nevychytal, no. Jsem nevychytal. Tak to bylo jasný, tak že pravý gentleman vždycky jsou. Myslím takhle, fakt nesnesitelné. Doufám, že se to si vykynete.
Za chvilku budu mít nový počítač. A bude to OK. Ouch. No. Tak. Pum pum podobu pum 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 podobu pum pum. 7 GB. Yes. Mě vypeklo. No to můžeme, že nás vypekli. Jsme udělali pečínku. A teď mám opět lagy. Každý den rutina. Boom. Cípni. Pardon. Jsem si odkašlal. No, trošku. Jak to řekl? No, to je jedno. Čipňu. Ouch. Tak to jsem nevychytal. Se tu nevyplácí stát celou dobu na jednom místě, že? No a teď laky ustály, viď? Teď se budeš ustávat lakovat. Ty jsi kamarád. Jsem MP5, už na to kašlu. Všechny mírové dohody selhaly. Zase už se pocituju velké lagy. No tak schyň Marty Dume. Pomocí Marty Dume. Tak, to by si chtěl se mnou zahrát. Samozřejmě vždycky pro každého otevřeno. Můžu se mnou zahrát. No a to by myslím, že pro tento díl stačilo. Doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte dislike. A budu se s vámi dalšího videa. Čau.